Ahoj děti, dneska vám ukážem, jak i takovou hru, jako je fotbálek, si můžete zahrát doma. Stačí nám k tomu úplně malý míč, do míče ale nebudeme kopat, budeme do něj jenom takhle šťouchat jednou rukou nebo druhou rukou, jenom jednoúderovým posláním, budeme si navzájem s tím míčem hrát. Stačí nám branky, my jsme použili plyšáky, můžete použít třeba dobře uzavíratelnou lahev, nějaké větší kostky, to úplně stačí. Pojďte, každý do jedné branky, mám tady Adélku, ta půjde do růžový a mám tady Martina do oranžový. Jediný, co ještě, nezapomeňte si třeba zaslepit díry, jako nám tady třeba před chvílí míč skončil pod křeslem. Vemte cokoliv, aby vám to ve hře nebránilo a jdeme na to. Jednoúderovým plácnutím, kde můžeme hrát. Dobře, Adélka. Krásný zákrok, Martine, výborně. Výtečně. Super. Tak. O, skvělý zákrok, 1-0.